Krásný dobrý den, dámy a pánové. Dnes takový netradiční začátek, ale ono vlastně o co jiného nám v tom našem vinařském světě jde jiného než o ty lahve. To je to, po čem my prahneme, a to je to, co nám vinař chce prodat, aby nám s tím udělal radost. Tentokrát jsme zajeli do Moravských Bránic, do vinařství Jana Plačka. No a pojďme se podívat, a tentokrát nejenom do vinařství, ale i na vinice, kde to všechno vlastně začíná. Dobrý den, zdravíme vás z Moravských Bránic, z trati Nová Hora. Ze stran našich zákazníků se ozývají takové prosby nebo dotazy, že víno máme dobré, ale z čeho vlastně to vyrábíme. Vinice nejdou v Moravských Bránicích vidět, takže jsme vás dneska chtěli vzít právě sem do vinice. Hanka říkala už viniční trať je Nová Hora Kalce, je to v obci Moravské Bránice. Zde se nachází 18 hektarů, polovina naší výměry. Nacházíme se nyní na Frankovce, Dolnokounické Frankovce, a budeme si ochutnat pěkně ke stolu. Takže stojíme teda na místě, kde pěstujeme Frankovku. Co jiného si nalít než Frankovku? Ochutnáme Frankovku z ročníku 2018 pozdním sběru. Máme teda krásnou barvičku. Výborný. Vítáme vás u nás ve vinařství. Nacházíme se v degustační místnosti v prvním patře. Rádi bychom vám představili tři naše vína z ročníku 2019. Jedná se o bílé víno Sauvignon, dále perlivé víno Rosecco a zvláštností letošní naší nabídky je Cabernet Cortis, podání Kladet víno, který uspěl Jarovín Rosé, kde se stal vítězem kategorie sladkých vín. Sauvignon je od nás, Moravský Bránic, trati Nová Hora. Zvláštností tohoto Sauvignonu letos je to, že tento Sauvignon jsem vyráběl jako enologické kivé. Je to kupáž dvou Sauvignonů ze dvou vinic. Tato kupáž probíhala až ve víně. Letos jsem s ním spokojený, je to i ročníkem 2019, který měl dostatek kyselinek, a proto víno je svěží, aromatické. Dominují tam aromata angreštu, černého rybízu. Myslím si, že i někdo se najde kopřivu, pokud ji má rád. Já osobně ano. Víno je suché, se zbytkovým cukrem do 4 gramů a alkoholem 12%. Takže po loňském velkém úspěchu perlivých vín bych ráda opět letos představila naše perlivé růžové víno s názvem Rosecco. Vtipně je tam napsaný Rose CO2, takže každý si dovtipí, že je to víno, které je dosycený COčkem. Jedná se o rosé víno, které je vyrobeno z odrůdy svatovavřinecké. Hrozný pochází také tady z vinařské obce Moravské Bránice a trať Nová Hora, kterou jsme vám dneska představili. Takže jedná se o perlivé víno, sycené z odrůdy svatovavřinecké. Je to víno, které je velice lehké, má kolem 9% alkoholu a je tam teda zbytek cukru, který zase podporuje příjemně tu perlivost vína. Víno je příjemně aromatické, cítíte tam různé červené ovoce a svěže s podporou právě ty bublinky. Podávat nachlazené, určitě na ledu. Dovedu si představit toto víno s ledem anebo se zmrzlým ovocem, se zmrzlými jahodami.
ideální pití na léto ven, na zahrádku, k bazénu, nebo jen tak prostě na posazení. Ročník 2019 byl z mého pohledu ještě ročníkem různých splněných toužeb a proto jsem si vlastně splnil jedno přání a zkusit vyrobit z odrůdy Cabernet Cortis bílé víno Claret. Podařilo se, máme je v půllitrové láhvi, je to Cabernet Cortis, přívlastkové víno, výběr z bobulí, cukernoto 28 stupňů. Má nádhernou zlatavou barvu, s barvou pomerančové kůry, ve vůni příjemně aromatické, nasládlé, až do medu, až do kandovaného ovoce, lesních jahod. A chuť je samozřejmě sladká, víno je lehké, 9,5% alkoholu se zbytkovým cukrem 132 gramů, ideální k různým desertům, přípitkům, i jak si myslím, na běžné pití, kdo má rád sladší vína. Takže chtěl jsem vám představit náš Cabernet Cortis Claret. Na zdraví. Barikárna. Sklep netradičně u nás ve vinařství v prvním patře, ale je opatřený hlavně jsou zde barikové sudy různých objemů. 225 litrů, double barik, pětistovka. I máme větší sudy 15 litrů. Zde nazrávají červená vína. Máme jich, samozřejmě si zakládáme na Frankovce modré, které je v Koumnicích takovou naší vlajkovou lodí. Ale samozřejmě bychom zde našli Rulandu modrou, Dorfender, Svatovavřinecké, Cabernet Cortis, Cabernet Sauvignon. A chtěl bych vás zase pozvat určitě i na víno Merlot, které jsme v loni vysázeli. A myslím si, že ve vinici vypadá, že máme založené kmínky, vinice nezmrzly, vidíme už násadu plodů, zatím nekveteme, ale myslím si, že taková ta důležitá fáze té vinice kvetení nastane za týden. A chtěli bychom, hlavně manželka, která si Merlot vymodlila, aby už letos byla předpanenská úroda a mohli pár červených pohárku s vámi vypít. Samozřejmě víme všichni, že víno se dělá v sudech, v nerezových nádobách a podobně, ale všichni víme, že základ dobrého vína je ve vinici. Dneska jsme vám ukazujeme vinici v naší obci Moravské Bránice, trať se jmenuje Nová Hora. Je to typická vlastně tady půda pro naše okolí. Podloží tvoří vřelina brněnského masivu. Je to taková jakby štěrkopíščitá, kamenitá půda se specifickým podložím. Vidíme odtud krásný výhled směrem na Ivančice, Dolní Kounice a přes kopec, kdyby byl dál vidět, tak vidíme město Moravský Krumlov.